tohle zvládne za 4,4 sekundy. Takže to, já to záměrně nechám všecko odjet, ať máme trošku, ne že bych se neuměl zařadit to. Zkusíme aspoň z té nuly na těch 70 nebo tak, víc tady nechci. Přece jenom jsme vevnitř, že v vesnici. No. A to, co šlo slyšet, to byl měnič, že? Nebo motor? Motor, je to motor, ta ždímačka to je motor. A ozve se jenom jako kdyby, když je na plném plynu a když je na hranici smyku. Ono ve skutečnosti totiž ta regulace drží jako kdyby tu hranici prokluzu toho zadního kola. A to je v podstatě co milisekundu, jako kdyby koriguje vlastně výkon motoru. Jo, to vzorkování ano, to právě na spalovacím motoru prostě ze své podstaty není jak udělat, jo, takže tím pádem vlastně... Tam to můžete jenom brzdit vlastně. Tam můžete ubrzdit, anebo ubrat plyn, ale pak to zpoždění, ta reakce je jako kdyby zpožděná, jo, takže tím pádem to...